Hledáte dům, ve kterém by se dalo hned bydlet, nebo který byste si mohli přebudovat podle svého? Dům k bydlení, nebo který by se dal využít i komerčně k podnikání, protože se nachází na hlavní ostroměstské magistrále? Tady ho máte. Malé zednické opravy jsou určitě zapotřebí, to rozhodně. Ale zlaté české ručičky to v pohodě zvládnou.